na mě hezky, super, to je ono. No tak dámy, já bych vás poprosila, každá, abyste řekla třeba v jedné větě, co ta kniha pro vás znamená, nebo co tam je, na co se můžou těšit, něco k té knize. Tak dávám přednost starší, že jo, tady člověk vychovaný. Pro mě jako pro člověka, který od jakživa psal a už na základce jsme psali časopis, tak pro mě vydat knížku je úplně jako splněný sen. Červený. Takže já jsem naprosto happy a vydat je s těma dvěma čůzama je úplně to nejlepší, co se mohlo stát, protože tam se fakt každý najde a dokonce i chlapi to můžou číst. Dokonce se ponaučí, jak se k nám chovat. Takže já víc k tomu nemám co dodat. Ta knížka se fakt povedla, ne, že je naše. Je pravda, že ta knížka je opravdu skvělá, musím jí jako říct, že je výborná. A já jsem teda na nás hrozně pyšná, protože jsme psali po nocích a opravdu jsme tomu věnovali hodně práce a tak mám jako z nás velkou radost. Ta kniha není jenom pro ženy, je to hodně pro muže, aby věděli, co si nepřítel myslí. Já jsem dostal za úkol vám něco vzkázat, takže co říct jiného? Já vám to vzkazuju. Holky, hlavně neustěte na vavřínek, pořád dál, svět vás vidí, svět vás pozoruje, mám vás rád. Milí holky, já jsem na vás úplně pyšnej, že jste to sepsali všechno a že konečně i čtenáři budou moct zjistit, jaký to je, když máte ty svoje talk show, kde prostě všichni ležejí smíchy a všem se to strašně líbí, tak já držím palce, aby se vám podařilo právě i tuhletu emoci přenést na ten papír. Mám vás rád. Pořádně to zalejte, ušetřete, ať je to tam. No jo, když je to věc, gratulujeme. Tak, ale co ti to připomíná? Na ní nechci vědět. Dorčata, Moliza. Už ten název je mi velice blízký, takže se na to strašně těšíme. Hned jak přijdu domů, se do toho vrhnu. Ať se daří. Já bych chtěl holkám upřát ke knize hlavně to, aby se samozřejmě líbila, tak to je jasný, protože se na ní moc těším, já jsem ji ještě nečetl. Věřím pevně, že bude plná humoru a poučení pro samce, jako jsem já, alfa samce, rád si to přečtu. No a ať to STB, což je vlastně zkratka toho názvu, ať zůstane pouze v této knížce. Tak dámy, já vám přeju, aby ta knížka se dostala co nejdál až do té Číny, jak říkala babica. A hlavně, rozhodně nebude blbá ta knížka. Určitě podle toho kousku, co jsem si už chtěla i přečíst. Takže kdo to ještě nečet, do toho. Já bych popřála knížce a holkám, aby samozřejmě se hodně četla, hodně prodávala. A rozhodně nejsou ani tlustý, ani starý, ani hloupý, protože si myslím, že všichni jsme krásný, všichni jsme talentovaný, nadějný a jsme takový, jak se máme rádi. Takže holky, mějte se rádi, já vím, že holky se rádi mají, to byl vtip, ale přesto všechno, jsme nejlepší. Holka jako lus, možná se vám dám, v tom ukryté je moje bohatství, aby pořád se třázla. Ale samochvála smrdí, nicméně tato knížka voní novotou. Ale tím tak, jakože když vám aspoň nebude příjemná třeba jako na čtení, tak aspoň dobře vypadá, ne? Já myslím na záchod, jako když dojde toaleta. Mně se líbí jako růžová dekorace do bytu. No, taky. Mně přijde hezká, no, povedená. Řekli jste to dobře, já té knížce naši říkám, že to je taková záchodová literatura. A jsme zase tam. Kde otevřeš, tam se sníky posereš. Aha, tak jsem to nemyslela.